Milí občani Československa, dnes, dne 3. září 2022, ve 22 hodin a 36 minut vyhlašuji všeobecnou mobilizaci. Všichni, co můžou, ať jdou na tábory, které čekají na každém místě po celé republice. Váš prezident Galas Pangolas. Bůh s námi. Vážení spoluobčania Čechoslováci, dne 3. septembra 2022 vyhlásil prezident republiky Galas Pangolas všeobecnou mobilizaci. Ten, který může, ať se dostaví na tábor, který čeká každé místě celé republice. Vážení spoluobčané, moc mě to mrzí, ale bohužel vyhlašuju všeobecnou mobilizaci a všechny, kdo můžou, ať se dostaví do vojenských táborů.